Zdar! Ahoj! Čau! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a dneska tady máme opět Ondru, protože Ondra je překladatelem výpravy. Jsem, a i když tam nejsem napsaný. Fakt? Oni tě vyškrtli? Ne, oni tam se schválně se pojede na konec pravidel. To je škandál. Ono to tam... Necháme přetisknout celý. Ono to tam není prostě místo na to vůbec nikde, takže, ale mi to nevadí, to je jako jedno. Jo, to se někdy... upřeli v překladatelství. No tak no, ještě, že tě můžeme zvětšnit ve videu. Tak. No, já vám chci říct něco o historii téhle hry, která se v originále jmenuje Quest a v originále vydává Indie Board and Cards. Protože my si s Anekenem velmi dobře pamatujeme, když tahle hra vyšla úplně původně, ve své úplně původní verzi první, která se jmenovala Resistance, The Resistance, což byla cyberpunková, nebo jaká sci-fi varianta, ze které později, a byla to jedna z prvních her od tohohle vydavatelství amerického, a z toho se později stal Resistance Avalon, kdy ten setting té hry přehodili do artušovských legend a z Resistance Avalon vznikla výprava neboli quest, ale ten původní princip je vlastně podobný. Dost podobný. Je to do značné míry vlastně sociální hra, to znamená, je to hra se skrytýma rolema, kde se vydáváte na nějaký výpravy. No a vy v rámci těch výprav můžete přispívat k tomu, aby se podařili, anebo aby se nepodařili. No, když se budou dařit, tak vyhraje dobro, a když se nebudou dařit, tak vyhraje zlo, takže vlastně jako klíčem je, aby to zlo vlastně nemusí nutně vyhrát, protože vlastně i když vyhraje, tak dobro má vlastně poslední šanci, díky které může odhalit ty všechny stoupence zla, ale jako právě v průběhu toho tam jako trolijou, různě tam dávají. On vlastně asi brněnský slovo trolijou. On by vlastně asi stálo za to říct, jako jak to úplně průběh. Já jenom začnu tím, že je to opravdu jako sociální hra, party hra, řekněme, se skrytýma rolema a je to pro 4 až 10 hráčů. Což a ta hra se hraje půl hodiny na krabici, někdy můžete lehce přešvihnout, ale do 3/4 hodiny byste to měli mít odehraný. No a teď se můžeme vrhnout na ten princip. Jo, tak jako tady můžete vidět tady spousta komponentů na to, že to je takhle jenom o těch skrytých rolích. Někdo se ještě další komponenty. No, spousta další, já jsem to ještě schoval, aby byli překvapeni všichni. Tak, někdo se stane velitelem výpravy, tak jsem zvolil Irona. Každý máme samozřejmě nějakou kartu té naší role. A Aaron teďka vybere, vlastně na základě tady, pomocí tady těchto žetonů, vybere, kdo půjde na výpravu. Počet členů je vždycky vybraný u té výpravy nejvíc vlevo, to případ je teda první, takže by zvolil dva, můžeš zvolit samozřejmě i sebe. Jasně, a tady jsou ty herní desky, se liší podle počtu hráčů. Jasně. A podle těch jednotlivých. Vždycky může jít maximálně na výpravu 5, minimálně 2, ale právě i třeba tady máme pro těch 10 hráčů, jo, tak tady vidíte, že tady prostě... Ve 4. a 5. výpravě jde 5 lidí, je to už takový chaos, že už nevíte fakt, komu máte věřit. No a teďka, já, protože jsem velitel výpravy, tak vybírám dva členy výpravy a budu si chtít třeba jako otestovat, protože já vím, oni to neví, ale já to vím, že já hraju za brněnské Zoom za hodnou postavu. Chci, aby dobro vyhrálo a dobrý postavy můžou dávat jenom úspěch té výpravy. Nemůžou záměrně, i kdyby to dávalo nějaký zvrácený strategický smysl, dávat neúspěch. Zatímco postavy, které jsou zlé, si můžou vybrat. Takže kdyby teďka... No z vás je zlej, jenom tak mi řekněte. Tak já jsem myslel v normálním životě. Takže já bych si chtěl otestovat, že známe Anekena, takže volím Anekena, volím sebe a dělám to proto, abych se jako, že vím, že já jsem hodnej a chci si to otestovat u Anekena. Aneken může být natolik mazaný, aby tam teďka hodil ten úspěch a snažil si získat mou, on si může vybrat z těchhle karet. Zatímco já jako postava hrající za dobro si vybrat nemůžu, já tam prostě jako samozřejmě nesmím očividně, můžu říkat samozřejmě co chci, ale nesmím nikomu tu kartu ukazovat, musím jakoby nějak tajně vybrat, kterou kartu na tu výpravu posílám. No a teďka se vyhodnotí, jestli ta výprava uspěla. V okamžiku, kdy tam Aneken dá úspěch,
tak mu budu možná trošku víc věřit, ale on zároveň dobru pomohl v tom, že první výprava byla úspěšná a my jsme dobrý postavy jsou blíž vítězství. Jo, je to tak. Ještě jenom bych dodal k tomu, že vlastně ty jsi mohl tušit, že Anakin je padouch, tak jsi mu mohl dát právě, každému musíš vždycky přiložit ten velitel té výpravy, musí přiložit tento žeton a ten vlastně říká, že pokud seš zlo, tak musíš dát úspěch. Jediná výjimka je Víla Morgana, to je vlastně jako hlavní padouch té hry, tak ta jediná to ignoruje. Prostě nějaká, že zovočaroval tím, aby prostě ti pomohl na té výpravě. Tak. A vlastně, proč je v té hře tolik komponent? My jsme vám se snažili přiblížit, ta hra má poměrně bohatou historii. A můžete si zahrát jenom na otestování první scénář, který je v podstatě stejný jako ta původní Resistance. Nejsou tam nějak zvláštní postavy, ty hráči za dobro mají vlastně poměrně jako nemají žádné zvláštní schopnosti, jenže tady v tomhle balíčku karet najdete potom jako další a další spousty postav, který mají různé zvláštní schopnosti, ať už jsou to postavy, které hrajou za dobro nebo za zlo, který tu hru nejrůznějším způsobem variujou, upravují schopnosti. A to vlastně tu hru činí jako nebo výrazně zvyšuje tu znovu hratelnost, protože ty efekty těch jednotlivých postav jsou dost často nějaký game changery. Jo, můžeme si tady na třeba někoho vybrat. Levobočka, ta se objevuje už v tom základním scénáři a její nevýhoda je, že ona neví, kdo s ní hraje, kdo je druhá zlá postava. Na rozdíl od ní, Víla Morgana tohle ví. Na začátku se Víla Morgana tajně podívá na to, kdo je levobočka a ví, kdo s ní hraje. Ale pak tam mají, pak tam jsou jako další a další zlí nebo hodný postavy, některý z nich mají poměrně jako zásadní a silný efekty, které tu hru můžou ovlivnit a tak. Tak a je tam navíc balíček vlastně 9 promokaret, kde máte postavit další. Tak. Jo, který k tomu vlastně teďka dodáváme, protože ta hra vyšla nově, takže ve většině speciálek to dostanete právě tady jak s tímhle balíčkem. Jak se říkalo za artušovských časů, Ondino vyšla. Tak. Jo, takže tam ten počet těch hrdinů je tam skutečně jako dost velký, za který můžete hrát a každá hra bude dost výrazně jiná. Jo, a je to zároveň vlastně hra, kterou budete velmi, nebo která se velmi blíží tím zážitkem z té hry všem těm vlkodlakům, mafím a podobným hrám se skrytýma rolema, protože z nich to výrazně těží, i když tady právě tím, že do toho vstupuje právě to hlasování o těch výpravách, nebo to podílení se na těch výpravách, tak můžete nějakým způsobem jako analyzovat, odhadovat, taktizovat a podobně. Tak a na rozdíl třeba od vlkodlaků nevypadnete, jo? To znamená, že nebudete půl hodiny v koutě a čekat to na je, to, a to je vlastně. Přesně podle mě ten jako zásadní twist, o kterým ty autoři původního Resistance přemýšleli, aby jako celou tu hru v té hře byli zapojeni všichni. A přestože nebudete vybraní na ty výpravy, tak ji můžete neustále jako ovlivňovat. Jo, to o tom to je, ta hra. Že já prostě Ondrovi budu říkat jako já neber to Anakina na tu výpravu, to prostě není dobrý nápad, věř mi, nemůžeš věřit. Já bych tě poslechl. No, a pak by on otočil tu žlutou a ukázal, že ta svině je on. Hodňák Ackerman. No a o tom výpravě, co od ní ještě chceme říct? Já jenom k těm rolím, jako jich tam fakt spohodně, ale užijete si to vlastně v čím větším počtu hráčů, tím je to lepší, protože jednak ty role tam můžete zamíchat, respektive to v pravidlech doporučený, zamíchat to až v určitý množství hráčů a to už je až od 6 nebo od 8 hráčů. A tady jako v těch 4 jako je to úplně v pohodě, je to super i tak, ale nemá to takový drive, jo, není to tak jako tak zábavný, jak ve větším prostým hráčů. Dokážu si představit minimálně 6 hráčů. Mně to přijde, mně přijde Resistance a výprava vlastně dobrá někde v tom středu, protože v tom vysokém počtu hráčů, už se v tom, a to je jako to je mou preferencí, protože už se v tom strašně ztrácím.
protože já už potom jako v těch 10 hráčích u toho stolu vidím prostě 7 anekenů a vlastně jako vůbec nikým už nemůžu hrát. 7 hodných. To jsem chtěl říct. Statečných. A už se to jako pro mě, už je to jako moc velký chaos, takže já tyhle hry hraju rád, třeba v těch 6-7 mně to přijde jako super, ale určitě to vyzkoušejte i v tom větším počtu hráčů na... Zase ono to má tu výhodu v tom, že se tam budou dít prostě jako věci a potom to vybírání těch jako 5 lidí na tu výpravu, že prostě totální mozkovara, jako budete přemýšlet, kdo vlastně byl na té druhé výpravě a kdo to tam jako teda vlastně z nich asi podělal a jak to teda jako vymyslet, abyste vyhráli. Je to dost jiný herní zážitek, když to budete hrát v těch 4 nebo v 10, to jako rozhodně. Ta analytika tam bude dostávat víc obrat. Dobrá, ještě něco chceme říct o výpravě? Kupte si to. Jo, jako my jsme si tuhle hru, která určitě není jako úplná novinka, ale my jsme vlastně kvůli lásce tady k těm jako Resistance a dalším hrám z téhle řady jsme se rozhodli, že si tuhle hru vydáme jako pro radost. A budeme doufat, že vás bude bavit, protože my prostě jako máme rádi a prostě tady těch jako her se skrytýma rolema za mě není nikdy úplně dost. Jo. A navíc je taková ta hra prostě se zrádcema, kde se budete neustále jako obviňovat a podobně, takže... Ale zároveň, promiň, já opět skáču do řeči. Omlouvám se, že skáču Anakinovi do řeči. I vám, ale chtěl jsem jenom doplnit to, že nemusíte se tohle vůbec bát hrát s nehráčema. V tom základním settingu, abyste pochopili, jak ta hra funguje, je to fakt snadňoučký. Má to úplně pár pravidel a můžete si to fakt zahrát prostě s odrostlejšíma dětma. Byť je na krabici 14+, tak jako v okamžiku, kdy ty děti už umí trochu jako šídit a tak, což už kolem těch 12 úplně v pohodě může být. Už umí třeba v 5. Některý, no. Některý ne úplně jako dobře, ale myslím si, že prostě fakt jako s vyhranýma dětma od těch 10, s jakýmakoliv dětma okolo 12 si tohle úplně v pohodě zahrajete. A úplně klidně do toho můžete zapojit i lidi, kteří jako běžně deskovky nehrajou, nebo tohle jako jiný typ hry. Jo? Není to žádný prostě počítání bodů a vymýšlení strategií, ale je to o tom, jak umíte držet poker face, o tom, jak umíte analyzovat ty ostatní a jak poznáte, že vám někdo jako očividně kecá třeba. Jo, těch pravidel tam je jednoznačně jako málo a i třeba ty role jsou fakt jako jednoduchý na pochopení, prostě dobro a zlo a pak nějaká navíc, jasně. Nějaký bonus většinou. Jo, přesně tak a zároveň vlastně můžete začít klidně bez nich, ten základní scénář na to, abyste se naučili vlastně těch pravidel, do toho přidá úplně minimum v podstatě žádný. No tak jo, tak my jsme se vyčerpali, vy se vydejte na výpravu. A hrajte i se skrytýma rolema hry, protože jsou skvělý. A ten sociální aspekt těchto her mně přijde jako super zábavný a pokud jste to neskoušeli, jak to zkuste, stojí to za to. Přesně tak. Tak jo, hrajte hry a mějte se hezky. Díky, ahoj. Čau.